Takže zdravíčko přátelé, zdravím vás tu dneska všechny. A dneska na programu si dá, no dneska je na programu to, že si dáme tady Very Warcraft, což je WoWkarský geoguessr, kde hádáte WoW lokace podle screenu a musí to teda pinknout na mapu, správně. Uvidím kam dojdu, rekord jsem měl nějakých myslím 150 až 200, teď se nejsem jistý úplně. Jako lokací, uhádnutých lokací za sebou, máte 3 životy. A poté následně si dáme Elder Scrolls Online, ale teď chci si dát jenom tohle, jenom proto abych si ověřil, jak jsem dobrý. No spíš jak jsem se řekně, jestli jsem jako vyšel jako ze cviku nebo ne. A protože jak říkám, chci si to prostě dát. Když jsem viděl nějaký jako další streamy, jak to dávají, jak dávají jako sotva jako 4, tak jsem si řekl, že hej, taky si to musím dát. Zdravím tu Reborna, zdravím tu Gvina, zdravím tu Gispekora, zdravím tu Jedli. Zdravím vás zkrátka všechny. Takže jdeme na tuhle tu výzvu a dáme si teda klasik zóny. Já si chci dát nejdřív klasik zóny s tím, že teda máte round, máte přesnost a máte 3 životy. A můžete se takhle pěkně rozlídnout kolem sebe a já vím, že tohle to je Ashara, je to někde u těch Nak. To je taková docela těžká lokace, to jo. Je to někde unak a je to někde, je to rozhodně Ashara, tohle to je rozhodně Ashara. A já mám pocit, že to bude tohle, že jo, jo, to bude tady. Confirm guess, jasný, like winner, jdeme dál. Takže to máme jeden bod, teď druhý, tohle to je Majina ve Westfallu. Jdeme naprosto přesně, šlup. Hej, když jsem to dal přesně. Kámo, to by mě zajímalo. To by mě zajímalo jako, proč to není přesný třeba. Halo. Hrozný, tyjo, hrozný hnědopichové, ne? Ale bylo to přesný. Tohle je Ratchet, ten je úplně jasný. No počkat ještě, jo, je to Ratchet. Kámo, tak ale! Prej mám být přesnější podle nich. What do you mean? Však to byl prostě radši z tohle pohledu. No nevadí. Nevím jak jako přesný mám být evidentně. Tohle to je... tohle to jsou kentauři v Durotaru, v tom kanionu tam. A myslím, že to je ta nejzaší tata. Myslím, že to je ta nejzaší tady ta větev, což znamená tady ta. Oh yeah. Jedeme dál. Tirzhand, jop, to je Tirzhand v Eastern Plaguelands. Tady. Bruch ale! Jenom proto, že jsem nedal to náměstí, ale že jsem na tady ty schody, dobře no. Jeden z kempů ve Western Plaguelands, no, ale teď by mě zajímalo kde. Jako ta farma mi tady úplně neřekne jako tolik. Já se trošku obávám, že tady to mysnu. I když ono by to mělo být tohle, hold up. Tady vidím jednu farmu a tamhle bych měl vidět druhou a mám pocit, že to v tom případě bude tohle. Že jo, jop, dobrý, je to ono. Silver Pine Forest, tady skoro umřel Bake. Na hardcore. Ještě mrknu. Hele jo, teď to dávám přímo před ty schody, jo? Jestli to nebude přímo jako tady, tak nevím, co už mám jako dělat. Ember Mill, výborně. Tady to je Blasted Lands, ta kejva těch ogrů. Šup, šup. Jasná věc. No už si to akuraci zvedám. Jedna s farem v Silverpine Forestu a tohle to vypadá na tu farmu, kde musíte zabít tu hromadu gnolů, aby si tam spavla nějaká ta duše. Tam vím, že se o to hodně bojuje na tom, na tom hardcore. No a teď kde to přesně je, hold up. Jop, to je tady ta. To je tady ta. Deadfield. To je ten, to je Alterac Valley. Vstup, který je přímo tady. Oh yeah. Tohle to je další Silver Pine a tohle to je ta kejva tam pavoučí, jasný.
což je přímo tady. Mě by zajímalo, jak reálně jako daleko pojedu. Zatím mám 11 bodů. Kolik typujete, že dám? Badlands, Kargat. Nás budu dáš, jo, aha, pěkně, no. Stormwind, jasná věc. Přímo. Podíváme se, kde to přímo je, ta šipka. Tady by to mělo být, ano. Aby se mu byli jako fakt přesní, jo. Razor Hill. Šup, šup. Tohle je ta přátelská vesnička těch Draenejů, no těch Draenejů, těch Brokenů, to je tady ta vesnička, Yup, Harborage. Tady to je alianční základna ve Felwoodu, která je přímo tady. Tak, brána Ankiráže, Yup, tady ještě zavřená, lol. Je vidět, kdy to fotili, tyjo, ty screeny na to. Yes, karavol. Ježiši, tohle je Grim Battle, myslím. Tohle je, myslím, Grim Battle, ale nejsem si teď úplně jistý. Vzhledem k tomu, že to nepoznávám, tak to bude Grim Battle. Doufám teda. Ale jo, vypadá to jako Grim Battle, že jo? Jo, je to Grim Battle. Tak, tady to je to jezero v... Wait, teď by mě zajímalo, který to je. Není tam ostrůvek uprostřed, což znamená, že to nebude to velký jezero v Tirisfallu, bude to to malý jezírko v Tirisfallu, což znamená, že to bude přímo tady. Protože kdyby to bylo tady, vidím tady ostrov. Let's go. Aha, tady jsem stál frontu. Fashion Veilu. Ach jo, tady jsem stál přímo frontu. God damn it. já ty jelo. Proč ty lokace tak jako znám? Tohle to je Skolomance. No spíš teda Kerderou, pokud chceme být jako přesnější, jasný. Už máme 21 bodů. Tohle je ta... Tohle ta není ta... Jedna z farem Westfallu, rozhodně. Tady je kompas. Vím. To bude přímo... Tady ta farma. Protože tam má i ty černý skvrny. Alexton, přesně tak. Protože tam hledáte ten kompas toho architekta. Hele, česta. Proč nevybral tu čestu, sakra? Protože pobřeží v Silverpine Forestu, modločí. To by mělo být někde, pokud si dobře vzpomínám, tak tady. Těsně vedle, ale tak pořád se to počítá, v pohodě. Fuha, jedna z farem. No. Teď ale která z nich, ty vole? To může být buď jedna nebo druhá. Já mám pocit, že to je ta, kde farmy hodně hotý. Takže by to měla být... Ty vole. No, mám docela dilema. I když, mám se teda docela zjistit. Tohle je ta větší, takže to bude tahle. Yes. To poznám tady podle toho, že... No, pokouknul jsem se právě na to, jestli to tady jakoby je větší, ta je větší část než tady. A evidentně ano. Takže jedeme dál, Saučor, úplně jasný. Kde ho máme, tady ho máme, ještě se, wow, tady jsme. Tak, Saučor. Kasino na Fridge serverech. Taková ta trojí vesnička v Dark Shoreu. Většinou kasino. Yes, Shatterspear Village, co vidíte, když letíte do Moonglade. Tohle to je ta trolí vesnička v Dunmoro, teď mě zajímá jaká, ale mám pocit, že to bude ta 9 levelová, protože tam má předtím ty obrovský baráky, který ta lokace nemá, takže to je přímo tady. Yes, Frostmane Hold. Čus kámo, jo, tady dělají Warrior Quest,
To je přímo tady. To se bere jako chill wind point, jo? Zajímavé. Někde uprostřed Winterspringu. Vím kde. Nevidím nahoru. Kdybyste tady viděli nahoru, bylo by to lehčí. To je přímo tady. Tady vlastně na vršku je, tady jsou prostě kočky a nahoře je tata, nahoře je ten trenér těch koček. Frosty Brodok, přesně tak. Tohle je Lochmodan. A přímo tady, kvůli tomu, je tam medvídek letní. Old Sooty se mi se jmenuje, nebo nějak tak. Krátery elementálu ve Fellwoodu. Pro jistotu, kde jsem přímo mezi těma třema, jop. S tebou je nuda hádat, jak nuda hádat? What do you mean, jako? Jo, Ashen Vale, to je jezírko tam nahoře, tam se berou nějaký ty kuličky na ten quest, pokud se dobře vzpomínám. Všechno víš hned? Sorry no, sorry, že jsem moc dobrý, jako. jaj, tady jsou ty brouci nepříjemný, fuj table, tam se měří ta voda v tom Tenarisu. Fuj table, ty vole. Tam jsem se u hardcore skoro dosral, no. To se nedá říct jinak, protože tam na mě skočili ty brouci a jen tak, tak jsem jim zdrhnul. Teldrassil přímo tady. Feralas, a tady jsou svozou dráčci. No ty Fairy Spirits, kde máme ten Feralas. To si patuje naprosto přesně, protože to je úplně nejdebilnější alianční quest, který existuje, upřímně. Na které tady byl teda jako jednodušší, než jsem čekal. Na hardcore, ale jinak v pohodě. Tady to je ta ogří jeskyně ve Stranglethornu, těch elitek, kde většina lidí umírá, protože si těch ogrů elitních nevšimne, protože tady většinou farmí pantery a tady máte tu jeskyni, je to ona, že jo, jo, je to ona tady, takže jo, jop. Já tady jsem dělal jeden z posledních questů ve Winterspringu. Tady jsme dělali ten quest s těma Moonkinama, kdy nám jako byl osvětlen původ Moonkinů, že tam jsou vlastně jako strážci, že strážili něco, co se týče vždycky Elune. A potom prostě, když najednou jako po čase, když tam už strážili další dobu, tak se prostě ty sovy zbláznili a prostě zešíleli. Ty vole. Já nevím. To je Dunmore rozhodně. Ale já do prdele nevím. Není to náhodou ten trpaslík tady s tím Yetim? Pokud se dobře vzpomínám. Já ani nevím, že tam má takovou jako šmexi plošinu jako. Ale evidentně je to on. Já ani nevím, že tam má takovou sexy plošinu, když jsem si nikdy nevšiml. Já jsem jenom vždycky bral quest a běžel jsem jako k Yetimu. Worgen. Jinak žádný backseating, jo. Žádný backseating. Jenom se vyjadřujte emotama, když tak. tady se učí fishing v Lochmodanu. To by mělo být přímo tady. Oh yeah. Jop, Darnassus. Tady ta plošina s těma battlegroundama. Warriors Terrace, OK. Jaina Proudmoore, heleme se. Já vím, že jsem jí nějak vyskrinil tu Jainu. Jako s jim tady obrovským výstřihem. A já jsem to chtěl tu Jainu prostě poslat na ten, na Discord. A mě to Discord označil jako explicitní obsah s tím jejím výstřihem tady. Takže jsem nemohl prostě se pochlubit se svým dobrým screenem Jainy, jako. Co už no. Ravenhill. Dobře ti tak jo takhle, aha, dobře no. Sedím, že mi nějak jako nerozpilujete tolik. Nat Puggle, tady se učí fishing,
Musíte investovat zpět phishing, abyste mohli vzít další quest na phishing. A ten by měl být přímo... Jo, tady. Tirisfall, jo, to jsou tady ty mlýny, no, v Tirisfallu. Přímo zde, Agamond Mills. Hogger, nebo spíš ta věc před Hoggerem. Ta kýpa tady, Westbrook Garrison, jasný. Tam je nějaký hráč, co koukám akorát, Tirisfall. Tady myslím je taky nějaký quest, to si vzpomínám dobře. Pokud se dobře vzpomínám. Jo, to je před Orgrimmarem, ta farma tam. Easy. Já vím, kde to je, já vím, proč to tady je. A pamatuju si to, protože jsem šel hardcore ten klasik za šamana, dokonce 3 pokusy, ale ten quest jsem dělal jenom jednou, tohle je na Call of Water a je to přímo tady. Yes. Hard Glen. Jen 3x, co už no. Potom jsem šel paladin na doexpil jsem to, no, chápeš, jsem moc dobrý, jako. Jop, tohle je tady ta farma. Zatím všechny 3 životy, ty jo. No, docela dobrý. Ty vole, která z těch dvou to je? Tady jsou v zaskudu jsou 2 defiací farmy, jedna je veprostřed, druhá je na kraji a já mám pocit, že to je tady ta na kraji. Uvidíme, když tak jeden život minus, ne, dobrý, tak nic. Murločí, jo, to je Crystal Lake, to je Crystal Lake, to je rozhodně Crystal Lake. A to bude někde tady na té zadní části, takže někde tady, yep. Ty vole, jedna z farem Silverpineu a já teď nevím úplně která. Ty vole, nejsou tam vorgeni, což znamená, nemělo by to být žádná z těch zadních. Ty farmy v Silverpineu nemám úplně najetý a já si teď nejsem jistý, která to úplně je. Malá, velká. Nebo že by to byla tahle? No asi jo teda. Jo, tak je, tak dobrý. Tak je, no. Tohle je, tady je trpaslík na pivo. Mimochodem je tam quest pro tak 50. level, jo, je tam takový skrytý quest pro 50. level, jen tak jako pro jistotu, abyste věděli. Onyxia Lair, ne? Jo, Onyxia Lair. Onyxia Lair máme tady. Alterac. Jo, tady vidíme Dalaran, Alterac, ta Yeti Cave v Alteracu, která je přímo tady. Dalaran napověděl v dálce. Ale ne, tady tu lokaci až moc dobře znám. God damn it. Tady jsem byl taky 3x, no. Za všechny 3 šamany, ale jeden odsud nevyšel. Ach jo, PTSD, ty vole, na některé ty lokace, co si budem povídat. Tady je ta Serena Bloodfeather mimochodem. Takže by mělo být přímo tady. Ne, jo, tady. Thunderbluff, tady je ta Magatha Grimtotem. Takže v Thunderbluffu přímo tady, berou se tam quest na RFC. Jo, právě no, právě že třeba ty harpie no. Tak schválně lidi. Já tohoto vím, kde je. Tohle je takový chyták pro vás asi. Já vím naprosto přesně, kde to je, bohužel. Protože tohle je jeden
z nejvíc zbytečných questů, které jakoby tam jako nějak udělali. Já nechápu, proč tam ten quest je repeatable a trvá asi půl hodiny a dávám jenom 500 expu. To je prostě úplná mrtka quest, která je přímo tady. Yep. Takže pokud tady uvidíte quest, nedělat ho. Je úplně zbytečný. A trvá vám úplně hrozně moc hodin. Tady ten fozruk. No ty vole, která z nich to je, když nevidím elementály? Vidím tamhle farmu, což znamená, že to bude Araty. Vidím farmu odsud, takže to bude tohle. Yep, Outer Binding. Pavouci v Dustwallow Marsh. Jo, tady jsou zelení pavouci, což znamená, to je přímo tady, pavoučíta. Yes. Mi to hodil ten samý obrázek, pěkný. Crossroads. Když tak pište vaše rekordy, aspoň. Nebo tak něco. Je, který z těch mlýnů? Ten první, jo, protože Bladu Village máme tady směrem na sever. Nebo sever, dobře, severozápad. Podle vnějšku vidím, jo, to je Lightshow Chapel. Podle vnějšku je to Eastern Plaguelands. A když tam vidím ty dva ty s tím tabardem, tak je to Lightshow Chapel. Tohle je ta věc na to kácení stromů, tady vidíme moc do Ašary, což znamená, je to tady někde takhle u břehu s Asharou v Ashenvale. Aby to bylo přímo tady. Jap, a taky žije. Jo, tohle to je jedna z těch... jedna ze skalet věží v Terrisfallu. Měla by to být, myslím, a doufám, že to bude táhle hned pod tím. A taky žije. Strahbrát. A jenom abych to tam pro jistotu to takhle švahnul, šlop. Mimochodem ze Strahbrát byl myslím první mise v tom s Arthasem ve Warcraftu 3. Nejzaší mlín, tady máte Thunderbluff, takže úplně na severu ten mlín. Úplně na severu. Jedna z děr v tom. Jedna z děr v Thousand Needles. To bude ta největší, ne? Jo, to bude ta největší. No a tam vlastně asi jiná není. Je farma, tady máme to psa, který ho za hordu nakazíme. Nebo který ho prostě jako necháme zešílet. Tady někde umřel Matchmeister. A já jsem tady úspěšně takhle běžel tudy, takže rozhodně jakoby, rozhodně to přímo tady. Tyjo. To je docela chyták, ty vole. Tohle je docela dobrý chyták. No. Já si musím jednu věc ověřit. Tím, že se tam podívám. Já si nejsem jistý teď, jestli je to Angoro, anebo jestli je to Feralas, ale mám pocit, že tohle bude Feralas, protože tam víc děr. Víc děr znamená Feralas. Jedna díra znamená Angoro. Takže tak, tohle je dobrý chyták. Tohle je actually dobrý chyták. Tohle je fakt dobrý chyták. Taky jsem se, že Angoro, jo, jak říkám, já vím, že tam právě, že Ferla jsou dvě díry, Angoro je jedna díra. Tam právě jsem nejdřív jako přemýšlel nad tím, jestli je to tak každopádně Ashenvale. Jenom dám ten gest tady, dokud nad tím přemýšlím. Tam mělo být tohle. Jap, takže je. Co jsem to chtěl říct, jo, prostě tady... Tady vidíte ty, že jo, tady prostě jsem tam viděl kolem sebe dvě díry a ne jenom jednu, ve chvíli, kdy zatím tady máte jenom jednu díru.
To je fakt oznám všimnutí si detailu, no jako jo, no. Bohužel ty detaily znám až moc dobře, no. Je, yeah, Thousand Needles. Já mám rád tyjo, to Thousand Needles, jakoby ten ty Shimmering Flats, to je hrozně dobrá lokace na expení. Tady je boss, tady je elitka boss, který se nesmí říkat na streamu. Ve Wetlands, kdo ví, tak ví, jak se jmenuje. Bohužel jako na streamu fakt říkat nebudu, hlavně kvůli poslednímu řekněme tady incidentu si s tím mráčkem. To mělo být tady, já se nejsem jistý, jestli to marknu správně, ale mělo by tady tohle a taky že je. Jezírko tady, tam se učí fishing pro Danmoro. Mělo by přímo tady a taky že je. Zase? Ne, to je ta druhá. to je ta druhá, v Danmoro mi tam mohli rovnou nechat. Eastway Logging Camp, jo, Eastway Logging Camp, tady se kupují koně za Alianci. Nemrtvá, a tady by měl být Goblin. To je v Dezolaci, tady ten camp. A taky že je. Kde dá Gnoby Golosy? Ogři v Araty. Kde máme Araty? Tady máme Araty. Šop. Koně za Alianci kupuje jenom tam? Ne, máš více do možností, ale tam jich máš nejvíc. A je to takový kon... Myslím, že tam se můžeš naučit jenom ridej, v ostatních kupuješ jenom koně, myslím. A máš tam několik druhů konňů. Tady to je ta kejva Dark Ironu pod no prostě tady. Pod tou přehradou, protože oni to tam chtějí vybombit. Auberdein, něco těžšího prosím. Můžu prosím dostat něco těžšího? Haló? Dobře. Gurbaši arena. Říkám něco těžšího. God damn it. Ale prej jsem se netrefil, dobře. Říkám něco těžšího. Ale už. God damn it. Říkám něco těžšího. Já nevím, připadá vám jako, že nemám žádný život. God damn it. Kde je ten Teldrassil? Je tady, že jo? Yep, Starbreeze Village. Ale ne, tady jsem ne, pozor, to je další chyták. Tady se učí, myslím, že dragonský leatherworking? Myslím, že dragonský, jeden z leatherworkingů rozhodně. A podle toho modřího brouka, tam, no, podle toho modřího pavouka je to Searing Gorge a je to přímo... Tady máme Searing Gorge, ty vole. Ono je to myslím po cestě, ale... Ne, je to tady. Pamatuju si to správně. No, skoro no, ono je to tady asi zhruba. Nechtěl bys si to otevřít doručování pizzy po hazardu, asi bych mohl, co? Tohle je ta kratší, to je ta druhá farma. Jasný, tohle je ta druhá farma, šlup. Hold up. Tohle je dobrý chyták. Tohle je hrozně dobrý chyták. Tohle je hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý. Tohle je fakt seriózně dobrá věc. Poznali by si z toho, že to byl Darnassus? Hehehe.
Tam totiž ten elf s těma hroudama, tam sbírá angorosoil a je to v Darnassusu. Tam ten tygr byl jenom jeden a tady zhruba jako někde daleko, to by se podle mě nedalo tolik poznat. Ta přímá lokace. Tohle je ten hrob v... Nebo ten hřbitov tady. Jinak táhleček, díky vám za follow, víte mě na streamu. To by mělo být tady. A taky že je. Tady je Innkeeper, jasný, Innkeeper v Darnassusu. Tady je přímo tady. A taky že je. Domeček uprostřed Winterspringu. Rozhodně je to Winterspring. A já tuším, že je to tady. A taky že je. To je vstup, jo, vstup do Burning Steps Red Ridge, který je přímo tady. A to je Ravenhold, to je speciální lokace pro Roguny ve vanile. A to je přímo tady, Ravenhold Manor. A ona taky v katáči Roguny, tam mají taky legendární quest na legendární díky. Satyrové v... Tady to UI hidden. odhalení, UI hidden. Dezolace satyři. Kde máme dezolaci? Tady máme dezolaci. Kde to přesně je? To je ta největší budova, co? Asi jo. Jap je. Alianční líták Fašaře, který je přímo tady. Talarendis Point, jasný. Jo, tady je v katáči obří pavouk. Což znamená, tady to je Jinta Alor, se to myslím jmenuje, tam bere takové za Sunken Temple. Ne, tak Shadra Alor, Jindra Alor je ten druhý, jasný, rozumím. Ale ne, ty vole, tady ten debilní goblin, který má nějaký fetiš na koda a chce všechny koda tamenout. A chce jich hrozně moc a hrozně dlouho ten quest trvá, pro boha. Ale ne, já vím, kde tohle je. Tohle mi vyvolá silný PTSD. Ale já ho nešel. Z jednoho prostého důvodu. To je ten quest tohletou konkrétní slepicí Winterlands. Na klasik hardcore nesplníte. Víte proč? Protože ta slepice, ona je na ostrůvku, tady prostě máte vodu. A jak je bugnutá voda na klasik HCčku, tak ona ta slepice se propadne do vody a propadne se tak hluboko, že vám to na instantní fail. Nedělám si prdel. Prostě Blizzard jako. Funguje to. Takže ten quest je nesplnitelný, no, bohužel. Round 100 mimochodem. A na round 100 máme... Tady Cave Draku. Cave Draku v Dustfallow Marsh. Jak si něco zapomněl na to PTSD, to já mám vždycky všude, no. 100 bodů, přátelé. 100 bodů a streamu asi nějaký 40 minut? Dobře, 35. 100 bodů za 35 minut je docela dobrá bilance, ne? A to mám ještě o to právě jako různý věci. to je docela dobrý chyták, to moc lidí netuší, kde je. To je... Wetlands. A mělo by to být tady, když... Ne, tady je to. Já jsem si teď říkal, jestli je to tady nebo tady, ale je to tady. Podvádíš cheatu, věš? A jak bych mohl jako podvádět? Come on!
Je to Kodo Graveyard, jo, je to Kodo Graveyard, což znamená tady, tady, nevím, jestli tady dám úplně přesně, nedám, no, protože tam nevím jako přesně tu zónu, no, přesně tu věc. Tady to je ta druhá, ten druhý kemp těch draků, tady, ten víc spálený. Možná stoká hodně na vůvku, ne, jenom asi 3,5, actually. Jo, to, tady si myslím musí tailoring za ty, tady je ten most, tady kolem chodí ten, ten velký hnusák, který vám dává quest na ty, na ty bylinky. Já jsem určitě trénoval, ne, on jsem si dneska řekl, že bych si to mohl zkusit, brána do Gilneasu. Jak bych si to mohl trénovat, jakoby, řekni mi to, hej. Zdravíčko bandy. Swamp of Sorrows, dráček, malý zelený dráček, což znamená, je to přímo tady. Yup, Itarios Cave. A onu, to je přímo tady. Saučor, ne, Saučor. Tohle to je Red Ridge, to je Lakeshire. Konkrétně Lakeshire, protože tady je ten major, který pořád brečí k tomu, že mu nikdo nechce pomoct, a tady ten týpek dává quest na Gnoli. Takže to je přímo tady ta radnice, Lakeshire. Ty vole. Teď si myslím, jestli to horní nebo spodní vstup. A je to ten dolní, protože ten je o dost menší. Je to ten dolní, protože v horním je ten quest. V horním je ten quest na ty další věci. Nebo je ten quest na toho medvěda tady. Darnhold. Instantně. Vím. Duskwood, Blind Mary, kterou se snažíte pomocí spektrálního hřebenu vyčesat. A ta její budka je přímo tady. Blind Mary's House přímo. Ono, občas i ty mobky se jako podle nich taky docela dokážete hodně poznat. Velio Spirit Orgrimmar. Konkrétně spodní patro. Vesnice, tady Dustwallow, Brackenhall se myslím jmenuje. Jo, Brackenwall, dobře, ty hordiácky vesnice moc neznám, no. Furboglové, jejich kejva, ta je tady, Darkshore, a mám pocit, že je to tohle. Jop, je, Blackwood Den. Witterbark Village, jop, je to Witterbark Village v Hinterlands. Poseros něco, co jsem, Novby? Jakoby? Ne, tak Raventusk, ne Witterbark, ale Raventusk. Witterbark je ta nepřátelská. Zul'Gurub, to je docela dobrý chyták. Zul'Gurub je tady. Nebo myslím, že z tohohle místa to tam je. Dobře, tak trošku vedle. Moonglade. Dobře, trošku mimo, ale tak co už. Tohle je, tam jsme se byli podívat za paladina. Nebo ne, vlastně za šamana. Tam je ten pomník tomu Gromovi. Tohle je ten druhý vstup, o kterém jsem před chvilkou mluvil. Lochmodan. Tady je ta spodní, tady ten spodní ostrůvek. Tady to je Donova Snowden. Teda je přímo tady, ta s vámi řeší linky a potom spoustu dalších věcí. No, Hammerfall. Který je přímo tady.
Zdravíčko Fabi, máme se fajn. Mám 123 bodů už. Nathanos Blightcaller a jeho bejvák, který je přímo tady. 124 bodů. Tohle to je dobrý. Tohle to je fakt hrozně dobrý, ty. Tohle se mi líbí, občas ty nějaký chytáky. Tohle to je šamanský quest opět. Já jsem takhle, já jsem šel ty tři pokusy, ty předtím. Mám pocit, že to je buď tady nebo tady. Tady to dost možná poseru jenom tím, že nevím, kde to přesně je. Dobře, tak jsem prej naprosto přesněj. Jako 125 mimochodem. Jedna z trolích vesniček, kde tady hledáte ty gryfony, to je ta s tou jednou tou klecí, která by měla být ve spod někde víc. A vede z ní cesta, vede z ní cesta, vede z ní cesta, takže to tohle rozhodně. Jelo hraješ o vele, zase, jako ono záleží, já mám taky jako hodně dost nahranýho lolka, jako ve svý podstatě, takže to je ta schořelá iná, kde děláte detektivní práci. Sentinel Hill. Dobře. Warsong vstup pro hordu, ten je přímo tady. Je startovní lokace těch, startovní lokace Undeadů, přímo tady. 130 mimochodem. Ten spodní plnej těch, ten spodní kruh těch plných elementa, těch Earth elementálů, který je přímo tady. Dejte se tím to na kolik procent se druhý, přátelé. Thousand Needles alianční, ta alianční Fightmaster. Feralas tady. Yep. Yeah, tady jsem skoro umřel za paladina na nějakým 18. levelu. Tady přesně jsem takhle přímo tudy běžel, potom jsem se obrátil tady tím směrem a dal jsem si lajko. Asi na 22 HPčkách. Takže, to je tady. Já si nejsem jistý, jo dobrý, dal jsem to tam jako nějak aspoň trošku, já nevím, kde to má, kam to mám přesně klikat prostě, tak občas je to takový nepřesný, já se omlouvám. Echo Isles, hele česta, Echo Isles a Echo Isles. Tady takhle dole by to mělo být, jap. To nebyl Stranglethorn. Jo, to je ta farma s tím hrobem toho Invincibla, která by měla být tady. A taky že je. To je ten kemp těch Taurenů uprostřed Thousand Needles. Kde myslím dávají ty elitní questy, ty vole, tady to možná mysnu. Tak ne. Tanaris. A tam se farmí ty brouci tady. O, v rámci možností. Jo, tohle je ten vodopád mezi Eastern Plague, nebo mezi Western Plaguelands a Alterakem. Dwarven District Stormwind. Tady to je ta druhá, ta velká řeka, nebo ta velká lake, která je s tím týpkem, který vlastně se dostal sám, nebo to je ten nějaký hodně mocný má, který se dostal z vlivu Lich Kinga sám, bez Sylvanas. Proč jsi mi začal lagovat stream? Mně se hrozně začal lagovat stream, přátelé, hold up. Dáš nějaký extrémní reality, jenom trošku no. Já se říct, že nemám život no. Tady je myslím to ne, to je tady myslím pro hordiáky na kej Onyxia quest tady je, nebo na prequest na Onyxu, pokud se dobře vzpomínám, a to by mělo být tady. A taky že je.
Jedna z těch trolí, to je Zulkunda, tohle to je Zulkunda. Víte, jak jsem to poznal? Podle těch trolů, že jsou takový míň nakorbený, než a kdyby to bylo teda ta jižní trolí Rorojna, tak by byly víc nakorbený. Takže... Zulkunda, přátelé. Jo, Porojnzov Zulkunda. Dwarven Inn? Ne. Dobrý, jsou tam jenom chlapi, což znamená, je to Dan Moro. Je to Karanos. Co máme dál? Horďácký vstup do Alteraku. Ten by měl být tady. A taky žije. Velký raptoři Kejva, což znamená, to je... Dustvalou... Tady. Tohle to je, tady to... Tady to jenom chvilku nechám pro fellow variory, který mají z tohle určitě PTSD. Z tohle z té konkrétní lokace. Máme tu nějaké variory v chatu. Co lidi, jsou tu nějaký variory v chatu? Každopádně to samozřejmě tady, že jo. To je ten, kde se určitě Berserker Stance. Frey Island. Valley of Trials. Ironforge. Trogové v Lochmoranu. Ta jejich jejich tohleto. To je jejich údolí. Stormwind Keep. Já už jsem na 150, ty vole. Zastavte mě někdo. tady umřel Atre, to je Stone Talon, tady je ta Beselet. Ty vole, ale já teď nevím, kde to přesně je. Chviličku, přemýšlím, mám pocit, že to bude tady. Dobře, trošku mimo, ale dal jsem to. Uldum. Zix Physics, to je ten extrémně těžký goblin v Durotaru. Na to umírá hodně lidí v tom, na to umírá hodně lidí v, na hardcoreu. Tady ta vesnice horďácká. Shadow Prey Village se mi se jmenuje, jop. Mudloci. To je myslím ta severnější. To je ta severní, která je víc zahnutá, jop. Jo, ježišmarja, tady ty ruiny Velkšoru. Ty jsou... Wait. Duše. Takže tady dole. Ty máš cheaty, jaký bych chtěl na to mít cheaty, proboha? Loď Serpainu, která je konkrétně tady. Shadow Funkeep, dobře, zajímavé. Jako já to tam mám takhle nějak jako vykombit, to je tady jako zhruba, jo, ale je to Shadow Funkeep, no. Tady ten týpek, který chce hromadu až nepřirozeně moc žabých očí a meč. Pomník Vilsbradu. Který je přímo tady. Doufám. Kurva, tak skoro, tak tady no.
jedna tá mimo, no. Tady se právě mechanostry drží. Takže tady. Má správné odpovědi. To jsem teda docela špatný, jsem k tomu žil na 97. Tohle je ta severní farma v Silver Pineu, že jo, s těma stromama. Ještě jednou se prostě podívá. Wait, ne, to je tady ta. Yes. Já bys takový retail? Já si nejsem tím retail, jako je pravda, že asi retail byl docela větší výzva, no, tam si nejsem tolik jistý těma lokacema. Možná než tak zítra nebo něco. Já se nechci celý den trávit jenom tímhletím, ale i když on to tak vypadá, no. Hele, další Silver Pine, ale každopádně, to je teď ta druhá, to je teď ta dole, ne? Wait. Jedna, druhá, ta bude tohle. To je Deadwind Pass. To je ta ogří vesnice v Deadwind Passu. Kde přesně? Tady je Kejva, což znamená, bude to tady. Jap. Chillwind. Timbermouth Hold, vstup do Moonglade a Feralasu. Tohle je ta hordiácká vesnice v Ašaře, ta by měla být tady. Tohle je Thousand Needles rozhodně. Ale nevybavuju si kde. Ale rozhodně to bude zrem. Tady možná ztratím první život. Možná. Tak ne. 169 mimochodem. Moonbrook. Sepulcher, že jo? Jo, Sepulcher. Za Silver Pine. Tohle je Ustonardo, tady jsou někde ty scouti, to je, no já nevím teď přesně kde, ale je to někde tady. Asi to vypadá na tohle, že tam je ta skvrna, jo, je tam. Selitos. Scenarium post konkrétně, ani to nemusím otáčet. Darkshore taky nemusím otáčet, jediný nagy, který tady jsou v Darkshoreu, tak jsou... Tady. Kurva, první život. God damn it. Těsně vedle. Ach jo. Takže zatím jakoby 173 a první život dole. Ach bože, no nevadí, jsem kreten, jsem si neuvědomil. Nevěděl jsem tady přesně, kde to je, no, co se dá dělat. Co už no, první život dole no. Ach jo. 175, Lochmoran dole. Tady přesně Valley of Kings, dobře, to jsem dal jako přesnější než oni. Westfall, tady ta kejva. Tady by měla být velká věž normálně, což znamená, je to Dezolace. A je to přímo tady. Ale běžte do prdele, to bylo přesný. Come on. Jo, tohle je ten ostrůvek v Hinterlands. Tady tenhle ten by to měl být. Ty vole, já ti 200 nedám. Já jsem moc zbrklej. Já už mám jenom jeden život, přátelé. Co teď, ty vole? Thousand Needles?
Tohle je ta kejva, to znají hodně horďáci, já přesně nevím, kde je. Když mám pocit, že to bude tady. A taky, že je. To je ten test of endurance, ne, nějakej. Dobře, refuge point. Který je přímo tady. Už jako už to mám vypnutý monitor, no, už to tam prostě střílím od boku. Aj, Ašara, ty vole. S tou Ašarou si nikdy nejsem jistý. Ale podle toho, co koukám... Jako u Ašary si nikdy nejsem jistý, ale fakt nikdy. To vypadá na tohle. Jo, tak dobrý. Stolen Silver Quest. Přímo tady. Tohle to nepoznám dobře. Tak poznám už. To je ten vodopád, nebo to je ten Holy Spring, který tam řeší především, myslím, horďáci. Ale teď se nejsem úplně jistý. No, každopádně je to tam. To jsou ti varloci a tak, ty jsou... Tady jsou nemrtví, tady jsou ty týpci. Dobrý. Tohle to je ta alianční základna, kterou jsem málem umřel, když jsem hrál za šamana. To měl být tady. Tyrist Fall, první ta. Tady. Death Knell. Ježimara, tohle je ta kejva. Tohle je ten boční vstup do Uldamanu. Tohle je ten boční vstup do Uldamanu. A ten si nevybavuju, kde přesně je. Tady možná prohraju, přátelé. Mám pocit, že to je tady. Tak je. Tak dobrý. Hej, já už mám pocit, že se mi opakujou ty, že se mi opakujou lokace. I když ne, neopakujou. Protože tohle to je ta první úplně, u ní stojí jedině ta urenka. Zul'Farak, že jo? Jap, Zul'Farak. Zuk. Darnassus. Hot Springs v Ungoru. Tady konkrétně. Orgrimmar. Cleft of Shadows konkrétně. Mulgor, ta věc s těma Ventur korákama tady, kde máte tu krabici nějakou, vravečka davan tedy. OK. Tady to je hodně dobře skrytý quest, no. Tohle by asi normální lidi nevěděli, bohužel já vím až moc. Že to je ta přehrada debilní. Kam, pro tohle trpaslíka konkrétně musíte skákat prostě odsud. Tam se normálně dostanete než jako v obrovském skokem a to bůh ví, jestli tam vůbec dostanete. To je tady ta farma v Tyrist Fallu. Yes. Thorium Point. Thorium Point Searing God 3 je tady. Aile Mao. Vstup do Maraudonu, který je přímo tady. Hej, ale i to bylo přesný, to bylo před tím vchodem debilním. Bryl. Stromguard, konkrétně vstup do té lidské části, kde si musí jít a líci pro First Aid.
200 mimochodem. Kdo Meregan? Ty vole. Tady to možná dropnu, přátelé. Neironicky. Tady vidím Teldrassil, tady vidím kostru, tady vidím tu loď, kde se utopil Rob, který hodně umírá. Což znamená, že by to mělo být přímo... Kde je ta skurvená loď? Tady! To bude tahle. Yes. Zkusil jsem vůbec někdy trávy. Tady v ústí Stopro. Teda. Wow, tady máme Felwood a... Hele, mám tady přesně 200, jo. Mám tady přesně 200. Když teď prohraju ten poslední život, tak už jsem prostě stejně taky tak vyhrál, že jo. To já nevím absolutně, kde to ve Felwoodu je. Tohle to absolutně netuším. Žádný backseating mimochodem. Já tady jenom koukám. Teď jak se něco pálí. Chviličku. Co to není ode mě? No, je to Felwood 100 Pro. Ale já nevím absolutně kde. Co tamhle je? Tamhle je média. To bude tady. Vidím naproti něco. Naproti nevidím absolutně nic. Já si myslím, že je to tady ten hřbitov. Anyway, hele, 200 bodů jsem dál. Odpálíme to tam. God damn it, to je dole. Co už no, 200, no jenom. Ach jo, no. No co, dobrý run, ne?